Tak my jsme věděli, že Kladno doma umí, že ty se zápasy poslední, i třeba s tím, že to otočili, ale hráli vepředu velice dobře, byli agilní v útočním pásmu. My jsme trošku tu první třetinu zaspali, měli jsme tam tři vyloučení, dostali jsme dva góly, byli jsme za to potrestáni a naštěstí od druhé třetiny se ten výkon naprosto změnil a měli jsme tam pohyb a i jsme dali krásný góly z mého pohledu. Takže za ty dvě třetiny absolutní pochvala pro mužstvo a jsme rádi, že jsme získali tady tři body. My jsme samozřejmě chtěli doma opět bodovat, zvlášť, když byl plný stadion a ten vstup do zápasu se nám povedl, měli jsme tam dobrý pohyb, dostali jsme se do vedení 2-0, myslím, že ještě i začátek druhé třetiny nebyl špatný, ale pak jsme bohužel udělali velkou chybu při prvním gólu Brnák po buli a potom zbytečný faul, který nic neřešil, tím jsme pustili Brno do hry. A si myslím to tam, že se pak ukázalo, že Brno má zkušený tým a pohlídali si to dozadu a my jsme udělali ve třetí třetině znovu zbytečnou chybu a Brno nás potrestalo.